No tak byla jsem hodně mile překvapená, protože se mi takové nabídky nikdy nedostalo. A nikdy jsem nic takového neskusila, je to taková moje první zkušenost, tak jsem si řekla, že to zkusím. A tak jsem to přijala a doufám, že to bude fajn. Představím, tak já doufám, že z toho hlediska, že se věnuju tanci, tak snad to budeme tak ubírat tím směrem tanečním. A v případě asi se bude ptát na tatínka. No, já jsem vlastně úplně od malinka nedělala. Měla jsem základy jako baletní, ale bavilo mě tancovat. A vlastně díky mý kamarádce na základce, která mi řekla o konkurzu na taneční konzervatoře, na taneční školu, tak díky ní jsem to zkusila přijímačky. A to jsem vůbec netušila, na jakou školu jdu. Takže jsem se dostala na státní konzervatoř a od té doby prostě jsem si to zamilovala a vlastně jdu takovou tou cestou baletní a snažím se jít k tomu nějakému cíli, svým sněním. Kolem těch 8-10 let jsem zpívala, měla jsem pár malinkých zkušeností s účinkováním na jevišti společně se zpíváním, ale pak jsem toho nechala, protože jsem se dostala na tu konzervatoř, která je velmi časově náročná. Je tam jako člověk opravdu studuje od rána do večera, jako 10-8 hodin, takže jsem se naplno věnovala baletu, takže jsem toho nechala. Ale nelituju. Mám trému, mám vždycky trému před každým svým výstupem, ale doufám, že to bude fajn. A těším se.